25. díl podcastu Repové kopačky. Jsem tady já, Zenda. Jsem tady já, Honza. Čau, Honzo. Ahoj. Mám na tebe první otázku. Jak ses dostal k repu? Ale to byla taková dlouhá cesta prostě, no. to jsem tě vykonil. Ale ptá se mě na to každý, to už nechci. Hele, najdi se to v jiném rozhovoru, promiň. Takhle, ty seš ten, ne? Ty seš podcaster. No nic, přátelé, vítám vás u dalšího podcastu, 25. díl. Dneska tady máme na probrání Hasana, máme tady Doketina s Rosautem, máme tady, co Honzo ještě? Máme tady nový projekt, který vyjde dnes o půlnoci. Paranoia. Mm-hmm. To jako škoda, že jsme to naplánovali tak špatně, že dneska točíme. Dneska je totiž jenom pro info čtvrtek 11. Máme tady klasický fotbálek. Fotbálek. No, zítra nám vychází ISO, takže až přes příští díl to budeme vlastně rozebírat. Ale tak to nevadí, no, k tomu se dostaneme. Ale neuteče nám to, co? No, vůbec. Takže tak. Jinak prostě tě nežvěkej, je to strašně slyšet, jo. Já vím, já se snažím to právě vyžvěkat a na stranu rychle. Jo, a ne o to spolkni. Ne. A potom tě odvezeme do nemocnice. Díky, že koukáte na ten díl. Díky, že podporujete, lajkujete, komentujete, sdílíte a zároveň i napíšete svoje nějaké podněty, pište nám to všechno i na Instagram, kamkoliv a my nebudeme dál zdržovat, protože už je bylo řečeno a jdeme na to, takže. Jdeme na to. Chceš vykopnout? Vykopni ty s tím Lil Wayneem. Ty vole, chci na to vykopnout jednu věc. Teďkom o víkendu proběhlo jedna z těch největších, nebo jedna ta, no vlastně úplně ta největší wrestlingová akce. Protože vás nepřipínejte kanál, i bude to o repu, věřte mi. Proběhla WrestleMania, což je jako takový Super Bowl v wrestlingu, prostě největší akce, co se může stát ve wrestlingu. To je jenom jednou za rok, jo? Jednou za rok. Ha? A už teďkom to bylo po 40. Takže 40. jako výročí bylo, bo to jedna z těch největších WrestleMania. No a jeden wrestler, Jey Uso, tam vystupoval a vždycky, když tam nastupuješ, tak máš entrance, jako vždycky nastupuješ nějakou nástupovkou a děláš tam nějaký píčovinky. No takže vždycky bývá tak na těch velkých placených akcích, že většinou tam vystupují i jako popkulturní jako lidi. Něco jako na Super Bowlu máš Halftime Show, která tady vystupují prostě třeba s těma wrestlerama. Mm-hmm. No takže tady šel na ten nástup s Jeym Usem, právě Jeym Uso, tak šel s ním Lil Wayne. Mm-hmm. Takže všichni byli v hypeu, všechno tady to, já taky jsem to viděl, že to tam dělal Lil Wayne, fakt úlet. Zároveň tam byl třeba i Speed, se tam ukázal od KSA a Logan Paula od Prime Battle, ale zpátky k Lil Wayneovi. Takže frér tam měl vystoupení, respektive asi minutový nějaký tam něco repoval, už teď nevím, co to bylo za track, ale něco tam prostě kvákal a mě to znělo fakt hrozně, bylo to šílený, mého utlej. Ta produkce ho mě utla. On se začal tak trošku vůbec na něm vidět, jak on jako, že počkej, tam jsem se nedomluvil, že mě utnete. Mm-hmm. Normálně ho utli. Pak tam šel ten Jey Uso, nastoupil. A potom byl backlash na internetu, na Twitteru hlavně, nebo na X-ku, že prostě to bylo úplně strašný vystoupení, že to bylo úplně šílený, jakože sami ho museli utnout. Kámo. Ty vole, aha, tak to se musím asi podívat. No, příš, uvidíš tam jeho, v tom jeho facial expressions, Shadow Sugar Danny, tak tam v něm uvidíš prostě, že on si řekne, kurva, cože, víš, takže byl takže Lil Wayne se ukázal a teda všechny, ne pohoršil, ale všechny dost zklamal. Ale nebyla to jediná rapová legenda, co se tam objevil, dokonce tam objevil i Snoop Dogg, který komentoval jeden zápas. Takže a nemá Snoop Dogg i nějakou postavu v té hře? Ne, nemá. To možná bude mít třeba v nějakém DLCčku, a zatím teda jako nemá, ale taky tam brany, jakože často jako celebrita, co tam občas chodí, jako něco udělala, dokonce minulý rok tam použil nějaký chvát, jo, takže jako celková ta popkultura v té Americe zase nejdál, že tam prostě i ty rapeři, atleti, všichni se snaží prostě dostat jako na ten main stage, protože tam to má miliony zhlédnutí, biliony, takže shoutout pro ně. Hustý. Dobrý. Takže můžeme čekat třeba Honzu Kuchtu na velký 50, teda na jizerský 50. No na velký 50 možná taky. Ne, to je Pardubická vlastně. Velká Pardubická. No tam bude někdo z Pardubic. Protože mají logu. No, jo, takhle, jo, mají koně, vole, logu. No okay. Co tam máš ty za informašku? Já mám taky jednu flešku z Ameriky a to je pokračování toho beefu mezi Kendrickem a mezi J. Colem. Ještě ne, na to jo, máme. Jo. Tak jde o to, že J. Cole teda firenul zpátky takzvaně a vydal nový album, kde poslední písnička se jmenuje 7 Minutes Drill. A J. Cole tam jede do Kendricka, vrací mu vlastně úder takzvaně. Máš to i co vyloženě říká? Ano, mám. To stojí za to. Mám. Mám. Tak co, kurva. A jde tam o to, že J. Cole tam vlastně zmiňuje všechny 4 alba od Kendricka, jeho diskografii celou, s tím, že jeho první deska byla prostě klasika, poslední naprostá tragédie a třetí, tak to byl jeho prime. A je tam takových víc jakoby narážek na toho Kendricka. Jenom a promiň, doplním, že dvojka byla, tam vyloženě říkal, že dala ke spánku, nebo že uspala všechny jakoby v tom kontextu. Všechny N kamarády, kamarády tak. A přesně tak. A J. Cole teda vydal tady ten diss track, ale do týdne, do jednoho týdne, během chvilky,
tak byl na koncertě měl vystoupení a normálně se tam omluvil za ten diss. Kámo, co to do prdele je? To seš fakt jako, to seš fakt máslo. Sorry, to máš máslo na hlavě. Kámo. Jako omluvit se za beef, to je jako kdybych z minulého dílu řekl milionovej promiň, že jsem tě zmínil. Víš, jako tak mám nějaký názor, že to nejsi zatím. A ještě když o tom uděláš track, tak jako kámo, sorry, ty vole. Víš co, jako omluvit se za diss. No, jakože třeba jako po 20 letech by třeba tu pak se omluvil Biggie mu, jo, třeba. Já si tě omluvám, že jsem ti, promiň, že jsem na to moc zlej, no, promiň. Nebo že bys někdo omluvil 50 centovi, že ho postřelil, tak promiň, že jsem tě postřelil. Jako, sorry. Jako, tak po 20 letech ještě dejme tomu, že změnili se mindset, že jo, nebo něco po 20 letech. Každý rosteme, pravda. Každý rosteme, víš co, něco. Rány jsou zahojený po 20 letech, ale že během týdne si zatím nestojíš za tím názorem. To je teda úlet. No, protože J. Cole byl vždycky spojený s Kendrickem. Vždycky byly braný jako, že ty nejlepší lyričtí mástři na to. A já si jako nechceš se jako rozhádat jako mezi sebou, jako s nějakým tím tvým, jako, kterým tě spojujou. On to udělal podle mě kvůli Drakeovi, protože mu prostě mrdlo. Drake ho plně k tomu donutil. Normálně mu za to zaplatil. A konspirační teorie bary po jako pačky samozřejmě. Ale je to škoda, že se jako rozhádali a to podle mě Kendrick se mu ještě vysměje a sere na něj podle mě ještě víc, že se omluvil. Podle mě. Z toho jako nic víc nebude. No a pak ještě mám ze Slovenska dvě takové flašky za poslední týden, co se udály. Týká se to Separa a Rytmuse. Separ je to, že si zařídil nějakou speciální kartičku s tím, že může parkovat kdekoliv. Separ? Separ, ano. Víš, jak se tomu říká? VZP. VZP to asi nebylo, podle mě. To nebyla VZPčko, to bylo něco jiného úplně. Že má prostě nějakou výjimku prostě parkovat třeba na modrý zóně, něco zadarmo, jakoby, jo. Jak kdyby měl třeba elektroauto. Okay. Tak jsem zařídil na Slovensku. A policie přišla k tomu autu, že zkontroluje tu kartičku. No jo, jenže oni zjistili, že to je pod nějakou jakoby společností a ta společnost absolutně nemá tušení, že tam je nějaký BMW X7 zaregistrovaný na Separovo jméno, takže se to teď bude řešit, jakoby, nevím jestli soudně nebo jak, ale minimálně za to asi Separ dostane pokutu. S tím, že jeho přítelkyně Cynthia, teď se nejsem jistý, bohužel. To zní jak název Pokémona. Cynthia, volím se tebe. Tak má růžový také auto, má růžový Mercedes, myslím. A ta kartička taky měla a také ta nebyla registrovaná v této firmě. Takže to je taková novinka. A co se týče Rytmuse, tak ten měl teď problémy ohledně voleb, protože se veřejně vyjádřil k tomu, že bude volit Pellegriniho, že podporuje Pellegriniho. A s tím, že zároveň Jasmínu Alagič, teda firma Rauch, tak okamžitě ukončila spolupráci tady s tím. A Jasmína Alagič je samozřejmě manželka Rytmuse. A přítelkyně? Manželka. A taky vyjádřila svůj postoj, koho bude volit taky. Ano, přesně tak. A Rytmus ještě chtěl také najmout nějakého člověka, který pomáhal tenkrát slovenské prezidentce Čaputové na sociálních sítích, tak Rytmus chtěl tady toho člověka najmout takový pro Pellegriniho a oni ho osočili, že vlastně nechtějí mít s Pellegrinim nic společného. A Rytmus to dával na sociálních sítě, že nechápe, okay, že jsou v Demokratické republice a bla, bla, bla. Takže jo, a ještě tady s tím, to stejné i Attila Vek, Renault ukončil s ním spolupráci do celého jeho podpoře Pellegriniho. Takže na Slovensku docela dusno teď. No tam je to celkově dusno a hlavně prostě, proč se vyjadřují, víš, jako, nebo jako, to je takový jako... Právě potom takže lidi by asi do politiky neměli moc zasahovat. A plynou z toho blbě. Právě ty, jako, tady ty problémy, že třeba i Gogo, Duša nebo Moma, tak taky sdíleli, ať volejš Korčoka, sorry, ano. Korčule, to jsme z Bruslé, vole. Kurva. No, takže jako, já chápu, co jim jde, jako zburcovat ty mladý, ale ty vole, nevím, no. Potom se nesmí ale divit, že tam to dojedou, no. Ale tam to no, hele, nebude se to vůbec zabředávat, je to fakt těžký. A viděl jsi ten líknutý e-mail od toho Atilky? Ne, ten jsem neviděl. Nějaká typka z Renaultu mu napsala vložený e-mail a líkli to. A přečti si to, je to zajímavý. Mm-hmm. Je to takový jako... Nevím, a jako, že byla tam jako arrogantní k tomu Atilovi, nebo... Ne, spíš jako, že prostě... prostě jako, to, jako je v komunismu, prostě máš jiný názor než my, takže my s tou ukončujeme spolupráci. Okay, ale okay. Jsou to nějaké interní zásady prostě, ne komunity, to je na YouTube, vole, ale v té firmy, takže musí jako dodržovat, že se nesmí třeba vyjadřovat nějakým názorem nebo něco, ale. Jo, to jsem možná řekl blbě, to je pravda, to jsem chtěl říct, že to není kvůli tomu, že volili Pellegriniho, ale kvůli tomu, že se vyjádřili, jakoby, že koho budou volit tak. A že tak toto firma si nepřeje, takhle, tak. Ano. Protože všechno to baví a politicky, i náš podcast. Ale teď je otázka, kdyby veřejně řekli, že volí toho Korčoka, tak jestli by to taky ty firmy zrušily, to je otázka už. Ne, protože i co, to je taky to, jako, že nesmíš mluvit o politice, protože to je prostě nějaký náš kodex firemní, ale potom podřádky vidíš, volili se tohle, nám se nelíbí, nebo nechceme s ním souhlasit, protože to mezi mladými, mezi
jakoby jinýma lidma to udělá rozruchy, takže kvůli tomu jsem ukončen spolupráci. Víš co, že to prostě vidíš pod řádkama, že volili jste jakoby pro nás to zlo, takže vy jste taky pro nás to zlo. Okay. To vidíš pod čarou, to vidíš. Jo? Mm-hmm. No takže crazy, takže lepší se k něčemu nevyjadřovat ve finále. Mm, tak no. Jako politické věci, takovýhle. Takže na Slovensku oba dva repeři, kteří se nejzbývají, mají teď nějaké problémy osobní, takzvaně. Ta slovenská scéna, kámo, tam jsou všichni jako furt na nože, tyba, tam není chvilku klid, jako. Není, no. Dalibě my čekáme. Dalibě, to je už velký jako svrap od tebe, že jsi nic nevydal. No a vlastně, když budeme pokračovat v těch Flash News, tak můžeme teda oznámit, že Izomandias dnes o půlnoci, dnes je čtvrtek, takže zítra pátek 12. dubna, tak vydá projekt. Paranoia. Dlouho líkovaný a já jsem rád, že to líkoval teď nedávno a hned to dropne. Jo? Protože taky se stalo, že něco líkoval a 4 roky nic. Bylo ticho prostě. takže jsem rád, že to dneska dropne a strašně se na to těším. Mám o to velké očekávání. Já taky. Protože ty líky byly luxusní. Má tam luxusní feety teda. Má tam zase takový jakože all-star team aktuálně jako největší. S Nickem tam je několikrát, s Vicketerem tam několikrát, Shimi tam je. Takže a Karlo tam je ještě. Taky Karlo. Takže se těšíme. Já taky mám to velké očekávání, protože přesně jak jsi říkal, zní to luxusně. Mm-hmm. A podle mě tam bude taky ten Izo, že fakt jako šel do toho studia, nasral se, řekl tam ty nejlepší bars, nejlepší beaty. A to bude taky ten přesně taky ten projektík, že to jako všemu říkat, ty, to je prostě to. A budeme třeba říkat, že i to je lepší než Izomandias, dva zpátky na svou planetu. Zdravíme Homra, čau Homra. Homra je největší stand tady to album. Yes. Takže to, no tak uvidíme. Ale když už jsme u toho Homra, tak souhlasím s jeho názorem, že za 5 let to může být jako braná jako OG deska. Nebo ne OG, ale nadčasová. Počkej, já se takhle otočím teda, protože víme, že Homer občas na nás nás podívá, takže Homer, tak on se nemůže spolu popovídat takhle skrz monitor. Homer má pravdu, že vlastně ten Izovy desky celkově jsou dost jako těžce přijmutý na první poslech. Mm-hmm. I nedávno ne všechny, ale dost často, ano. Nedávno jsem ti říkal můj případ, nebo i náš případ vlastně, že když vyšlo Dobrá duše srdce ze zlata, tak my jsme byli z toho jako, co to kurva je za jako, nás to nebavilo. Přišlo nám to tenkrát takový fakt jako nesmažácí feťácký, ale byl taky ten sound byl tak jako těžký, že tu chvilku jsme to nechtěli poslouchat, takovýhle věci, že jsme chtěli jako slyšet jaký jako bangry, víš, jako že jaký letní prostě pecky. No, takže proběhl nějaký určitý počet let a teď se k té vydesce vracím častěji, protože to je temný, je to dobrý beat, je takový jako feťácký, to je fakt, mě to baví a dosti to připomíná jako album ze dna mám taky rád, tak to je úplně jako smažářství a mě to baví taky tím stylem a tím vibem, takže dávám Homerovi z The Megu zapravdu, že může to být doceněný. Jenom teďkon mi to tak nepřijde zatím. Ale třeba za 5 let si tady sedneme spolu znova a řeknu ti, že jsi měl pravdu. Určitě, třeba to být tak. Souhlasíme. Takže tak. No, třeba máš takhle s nějakou deskou, tak je to podobného, jako že jsi řešil stejný problém, že nejdřív jako že nic a pak až to na tebe growlo, je jako třeba Labelo. No, Labelo je dobrý příklad svým způsobem, ale asi nemám na mysli teď žádnou, který bych se vrátil a řekl, ty vlastně proč jsem tenkrát neposlouchal, to je banger. A takhle zpětně týden od releaseu, co Labelo? Ten mi hraje často, ten je dobrý. Furt mě to hodně baví. Jo. Vyloženě, že jo. Bylo už nejlepší, ale furt teda jako nadete na deku. To miluju. Jo, ale já asi jsem svůj názor na tu desku ani po týdnu jako nezměnil. Furt jsem na tom stejným. Baví mě to, je to super fajn, ale nic jako převratného. Mm-hmm. Bylo teď k tomu i merch, vlastně vydala Labelo a tam svůj fotku z coveru OMG, o můj bože, což je jako zároveň takový jako jak design z New Yorkeru. Wow, wow, yeah. Taky jako New Yorker style, ale zaskávu to o můj bože, oh my god. Takže jo, jako asi dobrý, no. OK. No, tak, máš ještě něco, nebo jdeme dále? Flash News, to jsou asi všechny už. Jo, asi tak. Asi jsme všechno probrali. Takže jdeme se vrhnout na první release teda. Mám vykopnout já? Určitě můžeš. Tak, máme tady Rydera z labelu Rychlí kluci, nebo ze skupina, boyband Rychlí kluci. Jo, boyband, to je přesný, ale. Boyband Rychlí kluci. Tak je to Matthew, nový track Nikotin, nebo track, písnička Nikotin spíš, protože to je dost takový, jako kdyby melodický, jako kdyby si vzal třeba Mirai nebo Pavla Celtu a dal to se Steinem dohromady, tak to je prostě Matthew a Nikotin. To je takový jako na tom, vidím to zase na stage vedle Farný, Evy Farný, na popový nějaký stage. Jako je v pohodě, chill, je to super, vidu z vizuál k tomu, baví mě to, ale nebudu to pouštět jako denodenně nebo nic. Jako ani na to ani do playlistu, protože to je na mě až moc popový a měkký. Moc popový, hodně popový, no, to jo. Ale hodně tam slyšíš toho Steina, já tam strašně ho tam slyším. Ne jako, že ho vykrádá, ale hodně tam slyšíš jako i ty jeho, ten pattern, jak on to jako dělá podle toho. Ono Rychlí kluci mají dost takový pattern podle někoho od svých kamarádů, je to tam vidět často, třeba Kojo s Kalinem, Stein tady s Matthewem, že jo.
Takže ten pattern tam občas je jako poznatelný. A je to asi i tím, že to dělají ve stejném studiu, stejný zvuk, stejný producent nejspíš, jo, D-Cop tam, tam masteruje, jako mixuje. Takže to bude asi i tím, ale jinak jako je to jenom letní vibeovka, lehoučka, hodně lehoučka, taková bych to nazval, no. Ale pěkný vizuál, to mě se líbí. Je, není Matthew ten Kamil Hoffman vlastně Rychlých kluků? Takový ten jakože na ty feety, ne na feety, na refrény. Na refrény? Použitelný hodně. Tam jsou všichni silný na refrény, mi přijde. Jako i kouže může jít na refrén, kohokoliv. Tam to je jako hodně jako variabilní v tom, že můžeš pozvat kohokoliv na feet, jako. Teda na feet, na refrén. Na refrén, díky. Proč ne, jako no. Jako, já nejsem to poslucháč, ale tak jako... Umím si představit, že by byla písnička Kellen, Stein a Matthew. Matthew refrény a Kellen se Steinem by tam do toho nasypali ty slohy. Slohy. Ty jsi jako na maturitě nerepoví. Ty sloky a to prdele. Byl by z toho docela dobrá písnička, podle mě. Byl by z toho dobrý track, samozřejmě, ne písnička. No, tak. Jo, jako... Asi jo, tak abys to měl představit. Jako, že... Tak počkej, až se potkáme, až si dám příští díl ten nový Popstar, doufám, že už vyjde. Jo, tak, to je pravda vlastně. To bude taste test, kamaráde, to bude, jdeme žrát tady. Bude tady futr. No, tak jak tomu nemám nic co říct, prostě jen hubka, jak vše bylo řečeno za mě. Pojďme se jako přesunout na to asi zajímavější. Vykopni, jakým chceš projektem prvním. Já bych začal asi tím Doketinem s Rollsoutem. Invázia. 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 Tak začni mluvit, povídej, řekni mi k tomu. Tak něco. Kámo, my jsme se o tom minule bavili, že jediný, kdo tady může udělat tady ten Opium Sound, Rage Sound, nevím, jak to bylo dál ještě, jaký jsme říkali názvy, takže to je přesně Doketino a Rollsout a oni to udělali spolu. Celý projekt. Má to 8 tracků s tím, že tam je dvakrát Shimmy, dvakrát Nicktendo na featu. Za mě, kámo, plné tašky. Já jsem zjistil, že to je fakt banger. A to začal milovat úplně. Plně tášky. Já to mě fakt začal mít strašně rád. To mě to je fakt jako banger. A díky tomu remixu nebo že se s tomu asi díky tomu remixu, asi díky tomu remixu určitě. Okay. A za mě to bude, měla by to být hitovka, kámo, tohle léto. Jedna z těch hitovek. Fakt až takhle jsem se ulítnul. Fakt? Protože je to track, který už jsem znal jakoby ze dřív, a teď jsem ho slyšel znova trošku jinak. V uvozovkách, tak vlastně mi to dalo, že to je vlastně fakt dobrý. Jak už jsem znal ty lyrics a to, tak si říkám, to je fakt dobrý. A nebo spíš to kvůli tomu, že tenkrát, když to na tobě poprvé jako vypadlo z těch... Tak to bylo takový nečekaný, že nový sound, nestíhal jsem to a teď už jsem v tom zajetej. A říkal si, ježišmarja, co to je, pane bože, já se tady toho bojím, toho tracku. A najednou tady už to chápeš, už jsi to řekl víc naposlouchat, tak přesně už tak. To kvůli tomu baví i taky víc. Máš dál, povídej. Yes, VIP s Nicktendem, taky hit, ale jenom díky Nicktendovi tady. Jakože tam, kde je Nicktendo, tak tady to utvořilo prostě v mojí hlavě hit. Jo, že Nicktendo tady těm trackům obou dvou strašně pomohl. A jinak, když tam ten Shimmy ani Nicktendo není, tak pro mě to je vlastně nezajímavý, je to spíš jako prdel taková. Mě baví ty beaty, ne, že bych se tomu smál, ale mě baví ty beaty, jak jsou jakoby dobrý, jsou takový jakože bouncy hodně, mě baví hra strašně moc. A baví mě tam hlavně jejich hlášky, jo. Tam je něco, s tebou nechcem mít dítě, tak ho vytáhnem a takovýhle prostě blbosti, jako že tam říkají. A tomu jsem se vyloženě zasmál, tomu jsem se fakt jako zasmál, že tam jsou jako dobrý hlášky. Pak tam byla ještě jedna, to už mi vypadlo bohužel z hlavy. Ale jinak jako za mě je to jako fresh, nový, Doketino Rollsout si k sobě sedli, sednou si, utvořili projekt, nemám s tím vůbec problém. Dokázal byste nějak i ohodnotit, jako bodově, nebo? Kolik jsem dával tomu, bylo by zase 7? 7 třeba. To asi slabší bylo určitě. 5-6. 5-6, protože asi furt na to nejsem úplně ready. Ale jakože s Nicktendem to jsou hity za mě. To jsou hity za mě, které by měly být jako viditelný hodně. Tak když se ty podíváš na mě přes stůl a díváš se přes YouTube, co si myslíte, co já na to řeknu za názor? Typně si. Skip. Ne. Kamarády, mi to mě baví jak svině. Jo, no, mě to fakt baví jak kráva. No, fakt, normálně bych to nikdy nečekal, že tady to spojení Rollsouta a Doketina, která jako nejsem moc jako velký extrém fanoušek Doketina. Určitě. Tak mě baví. A poslední, od té doby, co to vyšlo, poslední třeba 5 dnů, tak mě to fakt jako jedu každý den, co s fakt jeho sedu. Baví mě to, je to super. Je to stejný sound, jako máte Nicktendo na tom 777, ale u tady toho mi to prostě sedí víc, protože oni mají ty experimentální soundy, nebo že se možná to o nich zvyklej víc, než o toho Nicktenda. Možná to, že já u toho Nicktenda to nejsem zvyklej. Bavilo mě to jako svině. První track, Invázia, mě nejvíc sere v tom, že je blbě nazvučený, že je strašně potichu, ale extrémně, že já jsem si dal do mé AirPody, já nemám ani naplno, já mám třeba ve 3/4 vždycky, abych ještě slyšel jako vedle sebe věci. A teď mě se to pustil, říkám, to je jaký potichy, tak jsem dal poprvé na max AirPody, abych něco slyšel.
No, pak to jde dál. A už je to v pohodě. Druhý, třetí zbytek tracku je prostě v pohodě. Jenom ten první je nějaký divně nazvučený. Asi to nevím, jestli to máme jako nějaký záměr, nevím, nebo jaký možná nějaký úlet v Audacity, nevím. No, jinak do Katie Norrisa se k sobě podle mě hodili, protože minule jsem ti říkal, že vlastně jsme byli spolu v autě, říkám, ale kdo tady může, nebo a v podcastu jsme to řešili. Asi podcastu nejsem spíš. Kdo tady to vlastně může udělat, říkám, do Katie Norrisa, možná i ten Norrisa, a oni to fakt udělali, přesně jak si říkal. VIP s Nick Tendem, no, Nick Tendem mě tady baví víc, než na celým 777 dohromady, jako. Mi přijde tady boží. Jak tam je, oni tam jsou spolu ty kluci do Katie Norrisa s Norrisa, je tam ticho a z ničeho nic. Na ten beat drop, je ten Nintendo a prostě ti tam seřeže, prostě je to super, to mě baví moc. Ale Slinky má výborný beat, takovej jako Slinky. Ještě jak tomu do Katie Norrisa nerozumím. Ty bouncy beaty, no, to přesně jsem říkal. A taky elektronický, takový, jak kdyby jsi měl elektrickou jako pružinu na tak, jak udělám, takový prostě přejebaný zvuky z sci-fi. Je to strašně dobré, je dobře jako produkčně zvládnutý. Baví mě to moc. A zároveň, jak tomu do Katie Norrisa nerozumím, tak tady mi to vůbec nevadí, protože do těch beatů, tak jak jsou úplně strašně předimenzovaný, tak mi to tam do toho někde, teda ten do Katie Norrisa zapadá, že jak tomu nerozumím celkově, tak mi to úplně baví, jak tomu vůbec nerozumím, víš, jakože skoro ani nevím, co tam říká, jenom to zní dobře a do toho jenom kmaká, jo, jako fakt mi to baví, jako. Spíš první půlka mi baví víc, ta spodní už mě moc jako tolik netankuje, ale ta první, teda první třeba 3-4 tracky jsou fakt fajn. Takže mě to baví moc, cover takový přesně jako, jaký bys čekal, no? Že to je takový jako nadpozemský, galaktický, přefotoshopovaný na sračku úplně. Já mě to baví moc, jako nebudu to hodnotit jako lyricky něco, jenom jak mě to baví mě osobně, tak třeba bych dal 7-8, jako bych dal úplně v klidu, jako. Co mi to fakt baví a přijde mi to fajn, hodně, hodně fajn. Oproti Nintendovi tohle mi přijde boží. OK, a taky to vidíš, takže tam vznikly hity, ty plné tášky. Třeba, že to byl hit? Asi ne, jako neříkám úplně žádný brutál hit, ale vím, že teďkon třeba, když budeme někde na depráku napojený, bude nějaká party nebo něco, nějaký sešlost, tak to tam pustíme a to bude fajn, když to bude takový, jo, jsem to zvědavý, prostě to bude to masakr. Summer Massacre. A i bavili tě i samotný oni dva jenom, jo? Bez featu. Jo, i sami oni. Ano, ty vadí, že jsi to připomněl, to jsem chtěl říct k Shimmy, musel vyjádřit. Normálně na takovémhle beatu bych nečekal nikdy takhle jakože Shimmyho, víš? Že jsem si myslel, že tam, co by tam bude dělat Shimmy na tomhle, jako? A moje tam moje sedí. A ještě jako v noci zachoval svůj tvář, že ani moc jako neodbočuje z tý svý jako v komfortní rapový zóny. A dokázal se na to jako, nevím proč, vibem, čímkoliv to jako nasál na ten beat a zůstal tam a přijde to fajn jako. To je možná to, proč je považovaný za talent, protože je flexibilní. Jo. Jakoby. Ale víš co, flexibilní, že že nemění hlasy flow. Ne, ale dokáže zajebat do toho jakýkoliv beatu. Kámo, a to si zapište, vemte si ještě notísek, to si zapište. Shimmy je rapový chameleon. Protože dokáže splynout s prostředím. Tak no, tak. Tak teď jsi mě úplně zarazil. To jsem mě zabil. Takže jo, tohle mě bavilo moc a za mě super. Jako pojedu si to furt, baví mě to, je to fresh. A pak no. Yes, určitě souhlasím. Hele, tady kluci mohli jenom překvapit. Určitě, já když to vyšlo, já jsem neměl ani chuť se ani moc pouštět, protože jsem věděl, že vlastně něco dostanu. A taky jsem se zmýlil, že jo. Takže myslet je co? Ale myslím si, že kdyby to vyšlo před tím Nintendem, tak asi nebude mít možná takový názor, že ten Nintendo je fakt takový jako, i když oni už se to snažili dlouhodobě, se snažili, tak Nintendo, který prostě fakt je průkopník a je to prostě, on to vykop, tedy jako, on to prostě vykop. Je to těžký přiznat, je to těžký říct, ale on to fakt vykop. Máš pravdu, to, jo, asi to vidím úplně stejně jak ty, máš pravdu, že vlastně kdyby to vyšlo před Nintendem, tak mě to ani nenapadne si to pustit z toho důvodu, že já tohle hodně srovnávám s tím Nintendem. Víš, že to je ten jako stejný styl, jo. Takže možná naopak, kdyby třeba první vyšlo tohle, pak ten Nintendo, tak já tady budu naopak o Nintendovi říkat, že mě to baví daleko víc než kluci, ten do Katie Norrisa. Takhle to teď je a tak mi to prostě baví, no. Takže mi to přijde fajn. A hlavně podívám se, kolik má posluchačů měsíční do Katie Norrisa. 125 tisíc, to je celkem fajné. To je o 124 tisíc posluchačů, než máme my, to je dobrý. Rolls out 35. Do Katie Norrisa má 125 tisíc. Ale já nevím, jestli mu to taky nedělají, ale ty beaty, víš, když je někde napsaný jako na beatu. Protože... Že jo, to je možný, to je možný, to je dost možný vlastně. Nesmíš, jako, do Katie Norrisa taky, ale jako vlastně nějaká renesanční osoba v rapu, dokáže udělat beaty, dokáže dělat track, taky takovej, že hodně... A kolik jsi říkal, že má ten rollout? 35 tisíc. Jo, tak to myslím si, že kdyby to nebylo těch beatů, tak mě tak podobně možná, no.
Ty vole, tak to jako... Myslíš, jo? To já myslím, že ten Dokitino by měl víc. Asi by měl víc, to... možná. Tak 50. To bych chtěl tady mít nějakého Slováka, nebo nějaký Slováci by nám napsali, jako jak vlastně tam vnímají toho Dokitino oni na Slovensku. Jakože já bych chtěl jako přirovnat, vlastně nejde přirovnat, ale jako kdo je takový český Dokitino, víš? Jako, to asi... No dobře, tak počkej, tak ještě proč to má Dokitino, protože vyšlo nedávno Puff Puff Pass. Tak ano. Třeba i díky tomu mu to zrostlo, že jo. Když kouknu na Spotify Dokitino, tak první track u něho na populární je Puff Puff Pass, no. Má to 60 000 poslechů. Ano, tak. Což je jako na single randale jak svině. No jasně, no. A on byl tak výborný ten single, že jo. Což o to? Jo. Ba ne, Honzo, ba ne. Což o to? Ty jsi hodně středověký slovník tady. No, já si čtu po nocích, vole, slovník česky, abych tady měl hodně jako slovník zásobu. Jo, no jasně, no. No, takže to byl Dokitino s Doroslautem. Mm-hmm. Na mě pohoda, dobrý. Ale jdeme od toho. Pojďme zpátky do Česka. Tak. Do Pardubic. Ano. Do města perníků, hokeje a menta. Kde je pos... jo, to bylo dobrý, to bylo dobrý. To se ti povedlo. To jsem zabil. No, kámo, milion plus. Ještě promiň, já jenom představím tu desku, jo. Ne, já ještě nemusím od ní začít ani. Jenom chci říct, že už je všem asi jasný, že ty bude milion plus, že se něco stalo. Kámo, chci říct to, že začali být ale hodně aktivní. Takhle si je dlouho nepamatuju, že fakt, ale ty to seka jako a jen tak, co víkend skoro, co víkend dva, tady něco tam přinášej, kámo. Auto v kontextu tam kam házej na IPčko s IPčkem. Tak no, to vyšlo kde no. Minulý pátek, kámo, a dnes tenhle zítra, jako no. Pátek, zase něco nový. Třeba zkoušej otočit jako reverzní nějakou jako taktiku, že teď budu vydávat to, co nejvíc, místo toho, když jako dělali, každý měl jako pattern, že jeden rok, každý jedno album prostě. Takže teď si třeba řekli, že hele lidi, pokud máte nějakých třeba v šuplíku 5, 6, 7 tracků, dejte to nějaký projektu, vyhoďte to ven, je nám to jedno. Třeba jako máme novinku, novou éru třeba. Vím, že jako byl ten Nintendo. Týden no. Na to Hasan. Týden na to Izo. Izo. Příští týden bude Jackson. Já nevím, si typu... Počkej, ne Jackson, ale... Koki, ano, Koki je ready. Koki je plně ready vystřelit, no cap. Tady ten úsek musím někdy střihnout, jak my tady oba jenom děláme to. Koki. No jak retardovaný. To bylo ve stylu, ale Koki. Dobrý. Počkej, já mám ještě jednu věc vlastně. Nevíde náhodou dneska o půlnoci. Dneska na půlnoci ne. Zítra druhá část. Ano, we still don't trust you. Ok. No to jsem taky zvědavý, to se taky probereme další díl, další díl bude narvaný, no. No, jo, takže album, nebo, album, EPčko od Hasana, Rolls Out, sorry, Burnout, ty kurva, vola. Ty krávo, EPčko Rolls Out od Hasana, tak to jsem zabil, sorry, okay. Rewind this shit, takže EPčko od Hasana, Burnout. To je jako jednohubka, ale velká jednohubka. Jako kamaráde, 15 minut, kámo. Já to budu tak, že mi vyšel jeden single a jdu od toho. To je ten mé celý melanch tady, no. V jednou EPčku. Taky to oznámil vlastně tak, že dal jim na story, dal ten cover, backside cover toho, nebo nějaký ty alternativní covery, mají tam Scale Juniorem, jak jsou někde v hotelu. Ano, tam. Pálí a připravují si beaty. Jo. Což vlastně mi přijde, že tady dost, ten Scale Junior má skvělou produkci a hodně si sednul i s tím Hasanem. Hasan nemá větší problém, k tomu se ještě dostaneme, ale pojď ještě povrchově mi něco o tom říct, jestli máš to něco co říct. Kamo, mě Hasan jakoby překvapil, že... Vždycky o něm bylo jakoby třeba rok ticho, jo? Nebo nevím, jestli rok, ale dlouhou dobu ticho. Pak najednou něco dropnul a dlouho jako dopředu to promoval. Teď najednou 16. února vydal s Blakem celý projekt, je to dokonce tady v Albech, takže celý album ve špatný čas na správném místě, 24 minut, 9 skladeb. A za měsíc a půl nám vydal novou vlastně jakoby věc, nový EPčko. Kámo, to je docela hustý, jako taky je docela pecky. Teď se rozjel. Teď je tady úplně sám, teda bez žádného featu nic. Takže asi měl taky potřebu nějakou jako to pročistit. Ale jako jestli vydá ještě jeden projekt letos, tak už bude mít tři za rok, což no, jako na Hasana je teda to je jako síla. A hlavně, no ale právě u Hasana bych radši čekal rok a měl něco fakt kvalitního, ne takovýhle jako... Takový jednohubky. Je to vyloženě, já jsem nad tím přemýšlel, když mi to dohrálo, že to bylo strašně rychlý a fakt jako jednohubec. Jako, Že se to jako dáš, ale jo. Že by si řekl zítra, a já stranu znova, ne, prostě to jednou poslechneš a jdeš od toho, mně to přijde. A to jim přijde škoda u Hasana. Hasan vždycky bylo to, že ty tracky posloucháš, aby si tom zamyslel se a vždycky při každém poslechu si s tom našel něco jiného. Teď konce to poslechneš. A věc začal Hasan, já nevím, nejsem hudební jako... Já nevím, jako lyricista, že jakoby frázoval, nebo že když píše jako text, tak jako má to mít jako začátek věty a tečku. Jenže teď mi přijde, že Hasan řekne půlku věty,
A potom tu půlku věty řekne třeba za chvilku, víš, jakože to nenavazuje na sebe, vždycky tam je buď nějaký jako hook nebo něco z toho beatu a že to strašně jako rozdíluje ten text, že vlastně mm-hmm. on ti něco řekne, zamyslíš se a ten kontext ti uteče až ti druhý půlce, když to mezi tím rozdělení tím nějakým čímkoliv, jako bridgem, hookem, čímkoliv mm-hmm. a ztrácí to jako ten smysl za to. A hodně mi přišlo, že Hasan poslední dobou začal jako mluvit hodně jako o věcech jako povrchně hrozně, že nejde do hloubky, že jenom povrchně furt něco mm-hmm. jako říká. Venku je hezky, svítilo slunce. No to ani řekne, protože tam právě on ti řekne, že venku je jenom hezky, ale ty nevíš, jestli venku svítí slunce nebo fouká hezky vítr, víš, jakože jenom to čistě jenom povrchový prostě. To popisuje hezky. Popisuje jenom věci furt jenom tak jako na zařbuch, jak se říká, no. Mm-hmm. Hasan ale hlavně se taky drží jedné věci a ta jedna věc je ta, že používá protiklady v refrénech, jo, že hezký, špatný, hezký, špatný, jo. Trava zelená, pak bude hnědá. Tak, přesně takhle, ano. Tady to on používá non-stop na každém albu a je to nějaký jeho jako signature move. Signature, ano, přesně tak. Já jsem chtěl říct signifikantní mood. Což nevím, jestli je špatně. Move, super dobře. Move. Ale je to jedno. No nic, takže tady sám. Nějaký track, který by si vypíchnul? Jediný, který, takhle, jako... Baví mě to, jak to říct, baví mě to tak, jako, že to poslouchám, tak mi to nevadí, neskipnul bych to, jako v pohodě nechám to dohrát, ale nedal jsem si do playlistu všechny, dal jsem tam jenom jednu, jinak celkem fajn, protože ta je jediná, která je bez autotunu Hasana, říká ti tam vity v celku a má to skvělý beat, musím tady pochválit Kyle Juniora, skvělá produkce, určitě. Fakt velký palec nahoru. Hodně to pomohlo i tomu Hasanovi, že se dostal trošku z těch ezoterických jeho beatů, protože to je volem je špatně, když jako on si sám dělá beaty, je v nějaký tí ezoterický náladě, jako bylo album, já se podívám, takový to Space se jmenovalo, tak to bylo, on jako byl astrální, velký numerologický skoro, takový prostě fakt jako nasásan a do toho si ty beaty pomáhal se je dělat sám, takže to jakoby ten, tu náladu z toho předal i na ty beaty a bylo to fakt těžký na poslech, jakože to bylo fakt moc. Tady to právě rozdělí ten Kyle Junior s tím, že to je fresh sound a je to, jsou ty beaty zábavný, jsou taky rapový, prostě není to žádná jenom jako nějaký melodie, jako vesmírný. Je to takový, je to do rapu hodně a právě tady to sešlo na tom tracku jinak celkem fajn, že je tam rapový beat a do toho rapový text od Hasana a je to super. Určitě ostatní mají taky jako dobrý jako prvky. V každém tracku bych si našel něco, co mě tam bavilo, ale tady to za mě jako nevíc, co jako mi dává smysl za mě. A viděl jsi ještě i vizuál k tomu, který vyšel v ten den, než to vyšlo? Ne, to jsem neviděl. Přiznám se, že jsem se na to úplně vysral. To byl dvojklip, vlastně VHS-ková kamera, jednoduchý. Hasan chodí po Matějské pouti, jo, a prostě prochází ty místa. A do toho tam byly ty vlastně dvě písničky. Dva tracky. Takže ten vizuál asi nestál za to, že jsi to neviděl. Jenom jsem chtěl říct, že já jsem to viděl teda. Jasně. Můžu to zhodnotit. Stalo to za to nebo ne? Ne, nestalo. V pohodě úplně. Když to neviděl, a radši jsi počkal vlastně na půlnoc na nový tracky. Já, track, který bych určitě chtěl vypíchnout, tak je Ten se mi líbil asi úplně nejvíc ze všeho. Taky poslední spliv. Tam už mi přišlo, že byl Hasan takový ten v tom svém moodu hodně jakoby zarputilej, smutnej. A popisuje tam vlastně situaci s nějakou slečnou, že pojďme se to ještě naposled užít, pojďme si dát poslední spliv, bla, bla, bla. Jo, takže to se mi taky hodně líbilo, jak vlastně já jsem si pohrál s tou lirikou, což on umí velmi často, ale jinak je to přesně o tom, že on používá jenom ty protiklady vlastně, jo. A je to už po několikátý jakoby dohromady, což je bohužel škoda, ale od Hasana asi nemůžeme očekávat podle nic nového, že by změnil najednou sound. To prostě asi nepřijde. Ne, já jenom se modlím za to, aby Hasan nikdy ještě přišel s podobnou deskou, jako byl Hasan, protože to je podle mě za mě nejlepšího deska, co kdy udělal, jako. A za to bych se klidně hádal, protože to je tak dobrá deska, prostě, to je pravda, fakt no. Pecka, jako to. A od té doby právě Hasan mě hodně mě ztratil v období, kdy dával právě to album Space, a potom byly Prototypy a album, co mi změnilo život, tak mě to prostě o tom, jako... Je to takový, jako... Je to na chill, ale je to pořád stejný chill. Že vlastně, když si pustíš Hasan, tak dostaneš to stejný, jako dostaneš dnes. Jo, jako prototyp se ještě snažil o něco jako trošku rypový, ale pak už to tím zabil tím spacem pro mě, jako. Škoda. Ale fakt za mě tady to je spíš jako projekt Kyla Juniora než Hasana. Že to bych to jako producentský album Kyla, nebo EPčko Kyla. A Hasan ten tak jako přesměrně dává, no, za mě. A co říkáš na tu taktiku, že to vydal vlastně po měsíci a půl, že nepočkal třeba na podzim? Jedno jaro je do podzim.
nechápu ten move za prvý. Mm-hmm. Úplně tím zabil jakoby tu předešlou desku. Úplně tím zabil, podle mě, protože když vydáš něco nového, tak na ten, to je jako když vydáme podcast. Tady ten vyjde a ten předchozí se už nikdo nepodívá. Víš co, protože už to není aktuální. Pokud tě to tak nebude bavit, že u té hudby to aspoň baví. Nevím, no. Buď bych se víc počkal, nebo možná bych se to úplně vysral, já nevím. Někdy třeba to, já nevím. Nebo až v létě to vydat někdy. No, v létě spíš, nebo ten, na konci léta, k podzimu bych to vydal. Takhle jako během měsíce a půl vydat tyho dvě docela velký projekty, který ale dohromady ti nedají ani hodinu vlastně. 26 minut a 15. Zajímavý. Takovýhle totiž projekty dřív dávali lidi na SoundCloud, víš. To je true, no. Protože to tam se sjázal, co si chtěl. Tady prostě, když to takhle vidí na tom, taky zahalcený, je to hodně jako zaspamovaný, jako o tom jakoby ten jeho feed na tom Spotify, na to Apple Music. A víc by se zvrátil k tamtomu s Blackem, nebo track tomu? Kdyby se měl vybrat jenom jednu, která přežije? Ty vole, no, tak to jsi měl jako Sofijinu volbu. Já se podívám na to ve špatným čase. Už jenom kvůli Blackovi, tak ten Burnout bych si nechal. Nechal bych si Burnout. Jo. Já bych to udělal naopak. Jo? Mm-hmm. Tak a to je vlastně fajn, že nám to takhle hezky vyšlo. Radši bych si nechal tohle než tamto, teda. Mm-hmm. Protože tam mě ten Blackov fakt zlé. Mě tam právě bavilo, že tam byly i jiný hlasy, jiný feety. Teda bylo tam že i co ještě a s tím Blackem, že se vždycky střídalo. Tady to už je takový, že to jsem už dostal, jakoby, víš co? Několikrát. Takže spíš bych si nechal tam tu desku. Ty by mě se chválil, kolik má hlasů posluchačů měsíčních. To bude hodně. Kolik to může být? 150 až 200? 180, no. Okay. Trefil 100. To už má dost, no. Tak on když někom vydává, tak to... A hlavně možná by Hasan... Já bych dal takovou radu Hasanovi, jo. Já bych trošku omezil to hulení. Trošičku. Jako, víš, jako... Každá... Tak je to jeho zase umění, no. Nebo umělecký jakoby projev. No, jasně, no. Víš tak, co? Tak jako malíři taky tenkrát, když malovali nějaký legendární obrazy, tak všichni tam hulili, dávali si LSDčka, no, jasně, všechno. No. Ale jenže když jsi jakoby v tom stavu, tak ty pak píšeš jenom o tom stavu a je to furt to stejný dokola. Víš, že se nedostane nějakému jinému jako tématu. K jinému pohledu na svět. No, možná. Tráva je zelená, jako louka, ne, tráva na louce, já jsem zase high, budeme zase moc, tahle deska je fakt moc. Ahoj, já jsem Hasan 2024, jako víš, já nevím, no. Jako trošku to hulení. Zkusil bych udělat jednu desku prostě, jak udělal? Měl Nintendo, měl Rock Sober. Nějak to vypadalo, zmínil i, mluvil tam i o jiných tématech v těch deskách, v těch trecích, i na těch fítech, tak já jsem možná bych mu dal taky chvilku jako, chvilku klid Pepo. Ty vole, to je dobrý příklad s tím Nintendem, ty vole, to si trefil. Nintendo taky měl, že jo, Sober a potom to vypadalo, že jo. Teďko naopak zase začal podle mě něco brát a zase dělat ten jiný sound, že jo. Ale je pravda, to je dobrý příklad náhodou, je to jeho kamarád, že jo. No, je jeden z nejlepších, to je nejlepší kamarád, nejlepší přítel. To mi přijde, že Nintendo, teda pro mě Izo, že ten jako v těch drogách je třeba furt, ale dokáže tom tak dobře plavat, že to dokáže rozdělit, když je na stavu a když není na stavu, nebo když je ožralý. Víš, že to jako dokáže to nějak rozdělit. Já sám ne. Přijde mi, že ten je furt jenom zhulenej, takže všechno to vyplývá potom z toho hulení, no. Za mě. No tak já to přemýšlím bylo... ještě. No. Vyšlo? Něco nevyšlo. Vyšlo. Jenom, ale k tomu se můžeme jako jenom střídně vyjádřit, a to je, že Nobody Listen vydal mix k 15 letům. No, ten živej, který vlastně byl ten koncert nedávno, asi před měsícem nebo kdy, před měsícem. Víš o tom? Vím, a právě jsem tě tomu chtěl říct, že já jsem úplně v prdeli, na Spotify to není. Aha. Pozor. Na Apple. Já jsem to právě chtěl poslouchat, jenže nemůžu. Já nemám Apple Music, že já mám Spotify. Pozor, tak to jo, tak to a ti k tomu můžu říct. No tak můžu mi to řekni, prosím tě, protože mě zajímá, jako, co to bude, no, co to je, prosím tě. Je to normálně jakoby live set, nahranej samozřejmě i s mikrofonem, s audio stopou mikrofonu, takže v začátku vlastně začíná to tím, že Nobody tam má nějakou nastupovku, řekne, jste ready, pak říká furt, yes, jedeme, yes, takže to mě baví. Je to hodně podobný, jako měl samozřejmě, prostě klasická živá, jakoby deska, jo. Je tam nějaký jeho mix, jakože písniček tracku. Ty písničky musím nějak vyřadit tomhle ze slovníku už. To máš ten tvůj československý slovník. No, to je tím, no. Takže nějaký tracky, který prostě teď jedou pecky, tak ty tam měl jako na zahřátí, měl tam třeba Fín, že jo, Mo Mamba. A to je vyloženě v tom projektu? Jako, že tam to slyšíš, jakoby jo, ten Fín? Jo, takhle máš vlastně ten celý a tady máš, co pouštěl ten mix, tady někde je ten Fín, tady. Jo, mm-hmm. Karty, že on má jako mixovaný, hned takhle jako to přichází na jiný songy. Pak tam má další proslov,
Přichází vlastně Izo, takže tam dají spolu nějaký tracky, máš to vlastně opět živý, pak Nintendo, Rolls, chci říct, že Rolls mix, kámo, zmixovaný od Nobodiáka je fakt pecka. Je tam celý Rolls, ne celý, ale část jakoby velká část. A Rolls teda mix jako od Nobodiáka, to je fakt banger. To si musíme pustit, kámo. Kámo, já to neslyšel, mě to pesere, protože to zní dobře. Koukal jsem, že ty tracky jsou krátký, takže to je hezky odsýpá, takový mix, tým nevazuj to na sebe. Ano. No tak ty vole, to potřebuji poslyšet. Pak tam dali Addict spolu, OK, že jo, a takovýhle. Jo. Takže fakt jako za mě pecka. Za mě je tam i PTKčko. PTK. Ty vole, proč ten, já to chápu, proč ten nebo jak tohle ten Apple Music, protože s ním měl, nebo že měl ten ano. Spotlight, ale ano. To taky chci slyšet. To je takový jako, taky exkluzivicky si dělají pro Xbox a PlayStation hry jako, ale jako děláš hudbu, ty vole, víš co, to je jako kdybych, tady ten podcast bychom vydávali, plásnu, jenom právě na Spotify, nezřetili se na Apple Podcast, nebo jsme to vydávali jenom na Vimeo a na YouTube to nebylo třeba, víš, jakože, tak to musíš rozšířit jako pro všechny, ne? Asi to je jenom vzhledem té spolupráce, asi že? Asi jo, no. Co? Tak jako když ti jako dá Apple Music na jako hlavního nějakého headline, určitě. Tak asi to musíš cenit, asi no. Budeš říct za Ačko, no, že necháš jenom projekt jenom pro ně, no. Ale teda jako, no, ten Rolls mix, tak má zrovna 3 minuty 16 a je to fakt banger. Ok, to tak výborný. To chci, že to potom skončíme, to nepustíš. Okay. A zároveň mám otázku na vás, diváci. Prosím, napište nám teďko na YouTube nebo i na Spotify, jako máte i anketu. Máte Spotify nebo Apple Music? Asi vyhraje Spotify, bych se vsadil. Jo? Uvidíme. Si, jo. Tak mě by to zajímalo, tak prosím, přátelé, všechno nám to napište, mě to zajímá. Znám minimum lidí, co má Apple Music, jo. No právě mě přijde, že ve svém okolí mám spíš jako Apple Musicáře. Mně to přijde. Vlastně Ondra, čeho Ondra, tak Ondra ten vlastně... Ten přešel. Ten taky přišel na Spotify. Ten přešel s Apple Music na Spotify. A říkal vlastně, že se mu to líbí víc, ne, ten Spotify. Jo. Jemu vyhovovaly víc ty playlisty, no. Dobře, ne Apple Music, když začneš něco hledat, tak nic nenajdeš, mi přijde. Já to napíšu jakýkoliv track a nic mi to nenajde. Ten Spotify je inteligentní, že já tady napíšu cokoliv. Já tady napíšu super track a mám tady super crew, mám tady super fly, mám tady super od Nintendo. Víš co, jakože, a když napíšu super na Apple Music, tak fajn, napiš na Apple Music, jako napíš super, co ti to najde? Jsem zvědavej. Mám tady Superman od Eminema třeba, Super Hero od Metra. Super crew, Superman od Eminema, Super Hero. Jo. Ale ty tracky, které jsi říkal, tak to nejsou. Mně přijde, že ten jejich vyhledávač mají strašně hloupej. Já nevím. Já mám problém se vyznat, což mi přijde bizár, že u Apple vždycky to mají nejkrásnější interfejsy, všechno prostě promákaný, hezký, krásný, vyznáš se v tom vždycky. A ten Apple Music mají prostě nějaké nedokonalé. Já nevím proč. Zároveň to jsem teď dáme trošku IT okýnko, taky jsem říkal, že jsem se vysral na Apple mapy, používám Google mapy. Tak Google mapy jsou daleko lepší ve finále. To ano. Ale počasí. Počasí jsem taky začal používat Apple. Mně přijde, že je jedno z těch nejlepších. Ty se mi směješ, ty. Ne. Ty se mi směješ. Protože vždycky si tvrdil, že Apple počasí úplně k hovnu. Teď jsi změnil ten názor. Já jsem si udělal svoji analýzu. Koukal jsem na počasí na jr.no, to jsou Norové, mají nějaké svoje radary. No a říkám ti, že ten Apple je jako nejpřesnější než ty Norové. Říkám ti, že jo, kámo. Přijď, tady máme 2 stupně, to jsme zase úplně prdeli. Tak jaký jste měli víkend, přátelé? Bylo nádherně, teplíčko, sluníčko, krásně bylo. No, ale víš, kde bylo fakt smutno, bylo, kde bylo jako skoro až do pláče? Ne. V Praze na Letný. A jo, to je pražská. Můžeme se rovnou k fotbalu, no. Jo, díjeme. Přátelé, to jsme se zase někam dostali. Co se to stalo? Spartička ztratila formu, vypadlo to. No. Kde je, Honzo? Řekneš mi ty, jako slavista, kde je ta forma? Já ti to říct nemůžu, ale to ty jako... mi to říct nechceš, protože byste byli pak vidět prdeli, vole. Přesně tak, já se zmát nebudu, já zatím budu mlčet, dokud nebude dohráno. No. Ale bavili jsme se nedávno o tom, já jsem už si stál za tím, že to bylo o 4 body. A říkám, tak to je v prdeli, tady ta forma Sparty, prostě, to je titul v prdeli. To už si Sparta ohlídá, no a najednou tu máme boj jako... Malíček na malíček. A ty řekni, co jsem ti na to odpověděl já? Na to, že ještě hodně kol, ale nečekal jsem, že Sparta takhle vypadne. Jako z formy. Že prohraje v Plzni 4-0 a doma, že doma ztratí. I když remíza. Zákonitě vždycky tu formu někde ztratíš. Jako zákonitě to tak prostě musí být, že... Jak jsi říkal ty, že minulý rok jsme to byli my, no. No, že takhle... Tomu na konci došel dech, jakoby. No. Tak já nevím, jako aby jsme dostali my zpátky. Nevím, jak ho získat zpátky, ale doufám, že tam jako někde ještě něco tam v sobě vykřesají. Ty vole, přece ten hlavní motor musí být to, že prostě by zase zažili tu naplněnou Letnou. Ty jde by jenom kalili, ty vole, tak přece pojďme makat, ne? Jenže pak tam je Andílek Brziádo,
který jako... Pruserář místní. Já ty vole, dal by se to červenou. Je, jako, víš co, já jsem zaujatý, já ti řeknu, že ne, jo, ale no. Jako... Ale když už jí dali tenkrát na toho Bořila, dobře, to bylo něco jiného, bylo to kolíkama teda vyloženě, takže tam byla jasná červená, ale když už mu přepne po druhý, tak prostě musí se poučit někdy, musíš mu tu červenou dát znova. A hlavně, podle mě tady rozličí to zápasu, měli jasně daný, věděli, bacha na Preciada. Jo, on zlobí, no. Je po trestu, může se to stát a ono se stalo. Ale tak teď mi řekni, pojďme dokonce oba dva spojit naše síly, co v Plzni chorý, kámo. Tak chorý, tam dává lokty a nikdo nic. To je to blbý, že bohužel Plzni takovýhle fauly dlouhodobě prochází, no. A obzvláště chorýmu. Jako největšímu prasákovi tady skoro. No, tak proč mu taky nedáš jednou červenou, aby se trošku uklidnil? Hele, to musí se ptát na LFA. Nabížeme e-mail? Ty vole, no. Jako... Takže bohužel jako chorý mu to prochází, ale jako důvod toho, proč mu to prochází, lokty, kdy vyloženě se otočí hlavou a nastřelí ho, jako jo. To je jasná červená. Tomu Preciádovi bych, za to, že toho chorýmu nedali nic, tak Preciádovi bych to odpustil tohle. Ale je to furt blikanec, no, takový debilní. Je to taky oplácení, víš, jako ty jsi mě schodil, tak jako do toho jako stržím, jako neděli mi to. No, ale jenže to je taky vohnání, že ty vole, seš v tom zápase, já ho chápu, jakože já bych udělal to stejně, by taky bych úplně zmrdala sraku. Asi buďme k sobě upřímný. Na 87%, teď jsem to vypočítal. To stálo Spartu ten zápas, výhru, ty body 3. Já tady to jsem takový jako červenou, dobře, dejmeme Preciádovi, ale já bych to nedělal, že je taky obětní beránek, nesvalujeme to na to, měli na to, kolikátý minut dostalo červenou? 56, myslím. Tak měl si 56 minut dát gól. Jo, takhle. I s ním. Chápu, potom třeba on by zapnul, jenže u něho zase vidí, že on jenom v Evropě ti tady bude lítat, bude být nejlepší hráč. Medvěd byl se s fanouškem Galatasaraye, Istanbul. A říkám, jako jaký znáš hráče Sparty? Preciáde Brimenčevič. A říkám, co s Preciádem? Good player, je, protože oni tenkrát je tam úplně... Ten motal zlé teda. Jako kdyby takovýhle speedy předváděl každý zápas, tak ta Sparta jako je na tom pravém beku, že má bezkonkurenčně místo Preciado. Jenomže bohužel, to radši tam pošle toho pak Wiesnera po čase. No. A právě říkám tomu Birbenčovičovi, a co je jako dobrý, ne? Jako, že střílel a on, že ne, že ho strál, že jako furt se nějak vyjadřoval ke Galatasaray, tož nevím, jestli ani nezaregistroval, nevím. Tak, nevím. A že prostě jako padal, víš, jako, že zdáhal čas takhle, takže takhle. Takže mu dostal v hlavě ten nejlepší a ten který ho nevystrál. Tak jako ten Preciado fakt zlé, potom tyhle, ta Letná byla úplně, ta jeho polovina, jak to tam běhal, tenkrát to Galatasaray byla úplně rozhrabaná, ten tam úplně běhal ty mety, šílený jako, fakt. No jenže, pak když jde proti Boleslavi, tak na něm vidíš tu tendenci. Když vidíš třeba Tomáše Wiesnera, shoutout Tomáš Wiesner, tak ten prostě, víš co, ten běhá, nebo dělá svoje maximum vždycky, na něm vidíš, že má tam ten svůj limit a to jede vždycky na maximum. Že u toho Preciáda víš, co je jeho maximum. Mm-hmm. A pak ho vidíš v ligovém zápase a říkáš si... A jede na 60%. Kamo? A ještě seš rád. Tak se snáš, ne? Mm. Já... Hele, ono... Na toho Preciáda svým způsobem asi toho bylo teď hodně a byl hodně frustrovaný. Že asi nebyl v tom zápase na 100%, protože teď novináři, celý Twitter, Instagram se do něj spustili, že kvůli jedný kauze, že jo? Takže toho měl plnou hlavu, Bůh ví, co dostal doma zase ke tmazec, ty vole, od manželky, jo. Takže... A co teprve nahoře od něj výší na Spartě, zrovna no, to dostal právě. Za... To, víš co, takže ono jako to měl asi v hlavě, nejo, ten zápas 100% a prostě byl frustrovaný a vybouchlo to v něm, no, takzvaně. Ale bylo vidět, že i trenér Priske na něho byl fakt jako zlé nasranej teda. Jako přece to dostaneš trest se 4 zápasy mimo, ještě za takovou, jakoby mohlo to dopadnout pro Bořila ještě hůř, víš, jakože to fakt se jenom jakoby otřel, dostal trest, tak měl si říct, už to nikdy neudělám, pojďme se snažit, se to, dotáhnem to a ne udělat tu stejnou jako věc. Tak jako říkáš mi tím, že jsi nepoučitelný. Mm-hmm. Určitě, v létě pryč, no. Tím měláš i, že já tam načínám Honzu Mejdra, protože vím, že ten mi takovýhle zkrát nikdy neudělá. A hlavně on si ale kazí i tu reputaci v tom, že ale mohl v létě odejít za velký peníze, mohl tím pomoct Spartě, mohl pomoct sobě. A on, když dělal takovýhle blikance, tak ten tým potom dvakrát rozmyslí, ty vole, jestli se jim vyplatí, no. A víš, možná kam půjde, ty vole, kam přestupí do toho Galatasaray, někam do Turecka, jo. To je úplně... Ale do toho Galatasaray, to už jsem ti říkal nedávno. Ty vole, já jsem podíval s vámi, kolik stojí Preciado, se vámi podívám. Kolik tak může stát Preciado? 3,5 třeba. Podívám se. To bude víc, tak... 4,8 mega. Ty vole. To je dost, no. To je hodně. A jim 26, takže úplně super věk ještě. No, vidíš to? No ty spíš mi řekni, co Slávie, já od ní teď jsem nic neviděl. Hrali jsme s Bohemkou derby vršovický. Je to tak, vás čeká teď taky derby pražské s Bohemkou.
poloderby. To je taky jako poloderby, no. Ale pro Bohemku teda těžký týden, to si budem. Je jednou přijde na Slávy, po druhý doma se Spartou, ty vole, nic moc. Oni zažívají svoji ligu mistrů. To určitě. No, takže jsme je tam rozsekali, 3-1 to bylo, tuším. Dostali jsme gol v poslední minutě, vole, takže úplně 2-1, prosím, 2-1. 2-1 jenom, tak vidíš to taky, jenom 2-1, ne 3. Takže 2-1, dostali jsme gol v poslední minutě, takže to se nepočítá už. To se nepočítá. Saňkovi narušili teda tu slavistickou nulu teď jakoby tady tím gólem. Ty vole, ona Bohemka je 11. jo. Uf. Bod pod Teplicema. Tvoje Bohemka teda... No, na to, že letos ještě hráli ty vole evropský poháry. Tak to je teda, Bohemka tomu teda hodně zle teda. No, takže Slávie teda vyhrála. Slávie vyhrála. Bylo to něco jako zajímavého? Ne, tentokrát vůbec nic. Maximálně to chodilo, jak jsi měli Harry Potter. Jo, Harry Potter, to bylo nádherný. To bylo hezký, no, ale jako, co má společnost s fotbalem? Jo, ty vole, ty se budeš dělat svoje chorovo nejdřív, ty vole, pak tady mluv, ty vole. Jo, tam mám to zaspadali tři plachty na jednou, ty vole, jedna výš než druhá, ty vole. A vy tam máte skoro všechny posledy z Harryho Pottera, no, ty vole. Ver. Ještě to bylo hezky rozdělení na zlou a hodnou stranu. To fakt, jak, no, to jsem si taky jako popíchnul, no, vlastně ani zda, no. No jo, no. Ale i Bohemka taky měl hezký choreo. Jo, super, no. takže jako fakt o Slávě vůbec no nic, nebe, no. Takže si spíchnul do chorea, výborně, ale nic to nemění na tom, že Slávě teda obodík, ochloupek je první a čeká nás nejtěžší zápas asi teď na jaře. To bude aktuálně v aktuální formě v Plzni. Ale Plzeň má dvoj zápas s Fiorentinou, hraje dnes a příští čtvrtek, takže... Teď otázka, jestli se chtějí soustředit na tu konferenční. Jenže v lize už jim nic nejde. V konferenční můžou zařídit ten koeficient pro Českou ligu výborný. Tak ať se snaží pro nás, ne? To, ano, ať se snaží pro nás a ať to pustí Slávy, řek to krásně. Ne, ať mají remízu teď s Fiorentinou a pak vyhrajou 15-0. Na Slávy, teda se Slaví. Jo, to bych přál Plzni. To bylo upřímný spartianská fanouška z Dendy. Dneska remíza a 15-0 ze Slávy. Jo, takže Slávy je první, ale je tam ještě to ale. S tím, že bude jakoby zápas Plzni, takže uvidíme teprve, no. Není nač se radovat, takže takový ty edity těch dětí, vole, na TikToku, vole, víš, proč je Sparta rudá, protože je druhá, zase jsou úplně ta dětská, vole, za týden to může být všechno jinak, vole. Tyma, takže ty... já jsem tady vždycky skeptik, já tady v tom nemluvím dopředu nikdy. TikTok, ty vole, no. Kyňáci. No, jsem zvědavý, co bude. Já se ještě podívám na rozpis, co máš Sparta před sebou. Mám tady program. Baník a Sigma ještě v základní části. Baník teda zle, těžký, ale hrajeme doma. A Olmouz vlastně jako neví ani, jak si daří. Prostě ty jsou osmí, takže mid. A Slávka vy máte... Bolka byla taky mid, nebo jak to bylo? No, to je ale právě to, že ona je. Já jsem teda typoval výhru 3-1, nebo 3-0 snad, jsem typoval výhru. Ale jenže ta Bolka, i u nich doma to vždycky úplně, tam buď prohráváme, nebo tečeme, protože Matějovský vždycky dává nejlepší balón na světě. Ještě Jusuf Hilal. Kurva, no. No ten gól hned se radoval, ty vole, ten debil. Program. Vy máte taky Olomouc a Hradec. Hradec je těžký, no. A Hradec doma nebo venku? Venku, u nich. Jo. No tak to bude ještě těžký, no. To bude takový ty zápasy, že... A pak bude nastavba. Nastavba, no. Tak ta minulý rok nakonec jsme se o tom teď bavili. Že to byla hodně na random, ten poslední zápas, že Slávě se tam držela tu první příčku. Nakonec jsme remizovala a Sparta ty vole nějak vyhrála díky Mabilovi, ty vadně penaltám, takže... Já bych třeba tu nastavbu zrušil, protože pak ti odpadá to zábavný, že poslední kolo třeba můžeme spolu my dva vyrovnaný a to poslední kolo rozhodne. A to je to zajímavé, to je ta prdela na tom, že potom se hraješ na stavbu a milion tátý derby. Vole. No už bude čtvrtý letos, no, tím pádem. To mě jako fakt netankuje, no. No tak a dneska tam ještě máme vlastně tu Fiorentinu, no tak uvidíme, no, jak dopadne. Potřebujeme, aby remizovali. Na ČT Sport, takže můžeme koukat všichni za fre. Stejně za fre můžete koukat i na náš podcast Repové kopačky. Ano. Přátelé, máme ještě novinku na Instagramu. Každou středu probíhají Quiz Wednesdays. Nebo Wednesday. Quiz Wednesday. A vždycky tam máme 3 storky, nějaký 3 otázky, takže máme novou jakoby hru pro vás. Každou středu se takhle můžete zakvizovat. Takže běžte k nám na Instagram, dejte nám follow určitě. Na YouTube odběr, like, komentář, sdílení, zvoneček, full screen, refreshnutí a všechno možné, co můžete udělat. F11, F5, ale F4. Udělejte všechno, co budete chtít. Díky, že jste koukali. Dejte nám vědět do komentářů, co si myslíte o tomto dílu, o recenzích, o všem možném. Mějte se krásně, já jsem Zenda. Já jsem Honza. Ahoj. A čau, es.